Přátelé, jsme na maďarsko-chorvatské hranici, už jsme na maďarském území. Tady se buduje plot, tady to vidíme v reálu. Vzadu je vojsko, jeřáb, tady vidíme vojáky, síla. A ta hlavně, tady je ten žiletkový plot. Já teďko poprvé ho vidím v reálu. Oni si Maďaři obehnali vlastně jako celou tu spodní hranici. Je to docela síla, já si ho teďko poprvé jakoby dotknu, dotýkám. Jako ty takzvané žiletky tam opravdu jsou. Jako dáš i svole žiletkovej plot? No, to je síla. Nevím, jestli bych se tím oholil, ale je to síla. A samozřejmě, že ty naše pocity jsou smíšený, protože na jednu stranu jsme včera viděli děti, matky, rodiny, pro který to je, vůči kterým to je. A na druhé straně prostě sen Maďar si brání hranici, no. On má 250 let tradici obrany, oni byli pod tou otomanskou říší, oni bojovali s Turkem, s musulmanama, naprosto realisticky se k tomu postavili. A tady prostě to vidíme, no. Stavba plotu. Petře, jaký jsou tvoje? Chceš se jich něco zeptat? Zkusíme rozhovor, ale oni nás pravděpodobně teda vyfakujou. Ale... No, no jedou, no. Tady se, přátelé, staví plot. Je tady pěkný bahínko. Co říkali? Nemůžu dát nic, rozhovor. Rozhovor, nic, no. No. Tamhle strážní věž, tam je Chorvatsko však a tady je přímo státní hranice, alám. Tak jo, přátelé, tolik žiletkovej plot v Evropě. Žiletkovej plot v Evropě. To je realita dnešní dnů a realita Schengenu. Jak nás paní Orbánová upozornila, správně, není pravdou, že by Maďarsko bylo hraniční zemí Schengenu. V tomto směru je hraniční zemí Řecko. Kdyby si Řecko plnilo svou úlohu ochrany, tak by Maďaři nemuseli natahovat tenhle ten žiletkový plot. Jo, to jsou věci. Ty vole, to je hustý.